Tak já bych se na začátku všem představil. Jmenuji se Michal Staňke, pracuji jako softwarový inženýr. Většinu svého kódu píšu v Javě, pro kontext, abyste věděli, jaké mám řekněme, technické zkušenosti. Krom toho jsem předseda spolku OpenAL, který vám tady pořádá tuhle konferenci. Překládám Firefox a projekty Mozilla a fandím Fedoře. Možná taková zajímavost. Já jsem byl na Fedora Release Party ještě dřív, než jsem vůbec Fedoru používal. Tak moc jsem byl pro ní zapálený, že jsem si ji ani nechtěl nainstalovat. Linux používám nějakých 8 let. Fedoru polovinu toho času. Moje motivace pro automatizaci stolního počítače byla taková, že bych chtěl nějakým způsobem, že jsem chtěl nějakým způsobem chytře zálohovat svoje nastavení, nejenom data a dokumenty, které produkuju. Zároveň mám osobní laptop s Fedorou, pracovní, teda MacBook, o kterém tady mluvit úplně nechci, ale občas jsem si najednou něco nastavil, pak jsem zjistil, že to vlastně chci i na druhým a teď jsem nevěděl, jak jsem to vlastně udělal. Nejsem robot, já zapomínám. A mít to způsob nějaký způsob automatizováno nebo někde zaneseno, to nastavení by bylo strašně, strašně fajn. První taková věc, kterou jsem zkusil, bylo použití .files. V zásadě, o co jde, je, že ze svého domovského adresáře si uděláte Git repozitář a v něm trackujete konfigurační soubory ve vašem homeu. Nevydrželo mi to úplně dlouho, abych jsem to chviličku používal, protože jsem začal narážet na určité nepohodlí a nedostatky tohoto řešení, byť je strašně krásné a jednoduché na používání. A největší asi problém pro mě byl vůbec jako strach to používat. V tom smyslu, že ve svém homeu mám všechno a pokud si člověk nevytvoří nějaký strašně chytrý gitignore nebo do toho gitignoru nedá naopak úplně všechno, tak je tam riziko, že s omylem přidám do repozitáře SSH klíč, nějaký dokument, fotku své občanky, cokoliv. A to úplně nechci. Zároveň ten repozitář samozřejmě může trackovat jenom kompletní soubory. Nemůžu tam mít vloženou třeba jenom půlku konfiguračního souboru a druhou, v které je nějaké zašifrované heslo, z toho vynechat. A potom samozřejmě ne všechno je soubor nebo soubor v domovském adresáři. Například nějaké aplikace a jejich konfigurační soubory, které si doinstalují do lomeno opt. A nebo nastavení GNOME, které můžu třeba ovládat přes bconf, ale v domovském adresáři je nikde nenajdu. A pak už obecně nainstalované balíčky nebo nějaké aplikace. A ten okamžik, kdy jsem začal přemýšlet nad nějakým chytrým skriptem, kde bych si budoval seznam balíčků, které chci mít nainstalované a ten skript vždycky jednou za čas pustí a on mi to tam nainstaluje a budu ho mít jako zálohu, když bych potřeboval tu konfiguraci obnovit nebo použít jinde. V tu chvíli už to začínalo být takové nešikovné a začal jsem hledat něco dalšího. V tu chvíli už jsem znal Ansible, a dozvěděl jsem se o něm na nějaké konfiguraci a v první chvíli mě vůbec nenapadlo použít ho pro vlastně osobní počítač, pro desktop. Nebo v mém případě pro laptop. Ansible je nástroj určený pro potenciální hromadnou správu konfigurace na počítačích, na serverech. Můžete s ním spravovat balíčky, soubory, uživatelé, aplikace. Všechno možné. Je to vlastně kód, píšete v YAMLu, co chcete, aby se stalo, nebo jaká konfigurace, aby na tom serveru či počítači byla. A samotný ten Ansible je napsaný v Pythonu.
a díky tomu můžete využívat templateovací jazyk Jinja jak pro třeba soubory, tak i pro ten samotný kód, který píšete pro tu konfiguraci. A nějaká základní terminologie v tom Ansible, použije se tam výraz host, což je ten cílový stroj, na který ten Ansible vždycky poštvete. A potom je tam task, to je vždycky krok, který chcete provést. A role, nějaká jednotka pro organizaci těch tasků, která by měla být semanticky ucelená tak, aby po jím aplikování měl ten stroj nějakou vlastnost, nějakou funkci nebo chování. To znamená, role může být například web server, role může být databázový server, role může být, já nevím, firewall, který zablokuje prostě přístup mimo síť a podobně, třeba jako interní stroj nebo nějaký bastion nebo nějaký edge stroj. Potom je tam play, to už je seznam tasků nebo rolí aplikovaných na konkrétní seznam zase těch serverů. A nakonec playbook, to je ještě seznam těch play, takže víceméně nějaká hierarchie tam je. Ještě jednu vlastně vlastnost těch rolí jsem zapomněl, že ta role by měla být nějakým způsobem redistribuovatelná, měla by být možné ji sdílet a přepoužívat. Já jsem ten Ansible vlastně začal, tohle byl tady ta automatizace toho desktopu, to bylo první použití toho Ansible, kdy v roce 2019 jsem se už opravdu dokopal to nějakým způsobem použít. Tady zkusím nazdílet nějakou ukázku, jak ten Ansible může vypadat. Tak, a tohle je repozitář, oficiální repozitář Ansible s nějakými příklady. A jako takový příklad jsem vybral roli, která dokáže, nebo příklad dokáže nainstalovat WordPress a web server Nginx. Tady v tom úvodním souboru a tohle to je vlastně play a playbook zároveň. A playbook, který má jedno play, říká, že to chce nainstalovat na všechny servery. Uživatel, který se bude na ty servery připojovat, je uživatel root. A to připojení probíhá standardně přes SSHčko. A chce nainstalovat, chce těmto serverům nastavit následující role. Nějakou sdílenou roli, MySQL server, Nginx server, potom PHP nainstalovat a pak samotný ten WordPress. A ta instalace těch rolí v této případě bude probíhat v tomto pořadí postupně. Když se vrátím, tak se můžeme podívat na nějakou roli. Například hlapkovou. A tady nějaké rozdělení adresářů, podíváme se jenom na ty tasky. Tady, co se použije, že pomocí paličku věcího nástroje YAML se nainstalují tenhle seznam balíčků. Oni se mohou, tady se říká, že chcete, aby byly přítomné na tom serveru, dá se naopak třeba nastavit, aby tam nebyly, aby je Ansible odinstaloval. A tuším, že tam ještě hodnota update nebo něco podobného, nebo latest, kdy při každém aplikování ten Ansible, pokud tam ten balíček je, tak ho ještě i zaktualizuje. A potom tady se přesune někam pryč defaultní konfigurace a vloží se konfigurace pro ten WordPress. Použije se k tomu nějaká šablona, která je tady vlastně v tom repozitáři vedle. V ní tady té šabloně se dá používat Jinja, to znamená dáte tam dvě složené chlupaté závorky mezi nějakou proměnou, kterou můžete té roli předat a potom se tam doplní. Například by to mohl být uživatel, pod kterým to chcete spouštět. A tady uživatel, pod kterým byste to spouštěli.
Podívám. A nějaké dotazy nebo komentáře se tady objevily. Jo. Komentář Ansible má nevýhodu v tom, že není triviální tam něco přidat, není to těžké, ale už je to dost náročné na to, aby se na to časem člověk úplně vykašlal a přestal to řešit s tím, že udělám to později. S tím musím trošku souhlasit. A pak se k tomu i dostanu, že ta konfigurace, kterou mám ve svém repozitáři, který je veřejně, tak je hodně, hodně pro mě specifická a ten výsledek není úplně přepoužitelný pro každého. Nemám tam vyloženě nějak role, kterou by mohl každou si vzít, který si vzít a říct super, tady si něco pošovíchám a bude to přesně, přesně tak, jak já chci. S tím to uděláno úplně nemám. Tohle už je takové jako Ansible jako takový přepoužívat můžete, ale ten kód, který mě často napíšete, už přepoužitelný nebude. A s tou náročností tomu se možná dostanu ke konci, budu mluvit o tom, jak jsem vlastně pomocí i Ansible potom migroval z Workstation na Serverbrew. Tím se dostávám tady k tomu projektu, který, nebo k tomu, co jsem dělal já, to je konfigurace automatizace mého počítače. Na GitLabu mám repozitář nazvaný Ansible Fedora, Ansible, který používám proti Fedoře, pomocí kterého nastavuji firewall, nastavuji si tam gnome, ale nastavuji se tím i pozadí plochy a avataru, a instaluju aplikace z Flatwebu, z repozitářů, ale i nějaké vlastní. Například já používám testovací sestavení Firefoxu přímo od Mozily, které si instaluju právě do lomeno opt, které není v repozitářích ve Flatpaku nikde. To je jediný způsob, jak ho vlastně dostat, prostě rozbalit tarball. Mám tam zatím rozpracovaný takový pokus, což je jedna z těch věcí možná, taková udělám to později, a to je tiskárna, instalace ovladačů a následně vůbec předání té tiskárny do systému. A potom tam mám samozřejmě konfiguraci show, nějaké vývojářské nástroje a věci pro kontejnery. Ty tam hodně jsem rozšiřoval a s ohledem při přechodu na právě zase při přechodu na Serverblue. Možná to já rovnou ukážu, jak to v tom mém repozitáři vypadá. To měl vidět. Trošičku přiblížím, zvětším. V zásadě, co tady vynechám to, že tady mám nějaký makefile, abych k tomu spouštět trošku. Jednoduše je nějaké další věci k tomu. Mám tady nějaký hlavní playbook, kterým si nastavuju jednak hostitelský systém a na localhost připojení. A potom tady mám nějaké utilitky, které je potřeba pro ten Ansible doinstalovat pro některé typy tasků. To není úplně vždycky. A načítám se tady nějaké informace o systému, které potom později používám v těch rolích. Následně se tady nastavím na hostitelském počítači firewall. Nastavím si tam systém, já tomu říkám systém, ve skutečnosti je to gnome a doinstaluju aplikace a ten pokus o tiskárnu. Samozřejmě shell. A následně tady mám nějakou magii, do které teďka bych nechtěl úplně zabíhat. Která se týká toolboxu, které mám nainstalované vývojářské nástroje. Možná ukážu, jak vypadá, co všechno nastavuju třeba právě pro Gnome. Systems. Tak. A třeba jsem Gnome si nastavuju, takže někam se nakopíru soubor, který následně přes dconf nastavím jako plochu pro svého uživatele.
nastaví jméno svému uživateli na tom počítači a stáhnu se tady z Gravataru svoji fotku, kterou zase nakonfiguruju tentokrát úpravou nějakého souboru, kdy se definuje, jak má vypadat nějaký řádek v souboru. Nastaví se automatické přihlašování a další spoustu věcí. Tohle třeba zrovna případ a hodně věcí tady je přes dconf a dělali by se mi špatně přes .files, přes konfigurační soubory, kde vlastně víceméně nemám možnost to udělat. Instalace aplikací, ta je v tom Ansible mnohem jednodušší. A možná ukážu radši flatpacky. Vlastně jenom tady si můžete přidat třeba FlatHub také na pár řádků a potom si vybrat, které aplikace chcete nainstalovat. Prostě jenom vyjmenujete a řeknete, z kterého případně repozitáře je tam chcete doplnit. A to téma zase smixované i s konfigurací, s nějakou konfigurací těch aplikací. Tak, dívám se zase do chatu. Petr Menšík se ptá, jestli sdílíme nějaký společný základ v týmu, nebo si to každý pečete sami. A pro servery Ansible nepoužíváme. Vím, že jeden tým u nás v práci dělal taky pokus, že by chtěli používat Ansible, ale pro něco to použili, ale protože vlastně neměli úplně znalost Ansible a používali spíš Puppets, který znali už dlouhodobě, tak se nakonec rozhodli zůstat u Puppetu. Co se týče automatizace na stejném desktopu, já mám pro ten služební MacBook zase veřejně v rámci firmy, není to veřejně, že bych to ukázal tady, tak jeho konfiguraci v Ansible, ale pokud vím, tak to nikdo jiný nic nepoužívá. Používám to nejčastěji já, když se někdo ptá, speciálně když přijde někdo nový, se ptá, jak si mám nastavit to a to, tak já se právě podívám do toho Ansible a podle toho tomu člověku napíšu, případně ho rovnou tam ukážu, kde je tam třeba i vidět nějaký příkaz nebo je z toho Ansible třeba i vidět, co je potřeba udělat. Teď bych ukázal, jak to běží. Já už jsem se podívám, pouštěl, abych měl jistotu, že to opravdu funguje, abych tady neukazoval něco nefunkčního. Možná ukážu rovnou ten běh, protože je vidět, že by tady i něco chtěl měnit. Aha, já se obávám, že si tady nepodpovídá XCAS Waylandem. Nebo něco podobného, takže vám nedokážu nasdílet svůj terminál. No, to je nepříjemné. Nebo je něco vidět? Já tady mám druhý počítač a na něm vidím, že nic Pokud nevidím. Mělo být vidět černo, tak je vidět všechno. V opačném případě není vidět nic. Měl být vidět terminál, tak já to zkusím popsat, co tady vidím. Můžu zpátky pnout to sdílení té obrazovky. Tak demo nevyšlo, demo efekt se dostavil. Možná zkusím nějaký v rychlosti najít, jak vypadá výstup Ansible. Víceméně, když Ansible spustíte, tak začne vypisovat tady možná na Stack Overflow, první odkaz, co jsem našel. Výstup Ansible vypadá nějak takto, nějakým takovým způsobem, kdy po jednotlivých taskách
A vám ukazuje, spouštím task s tímto názvem a řekne vám, jestli provedl změnu v rámci toho tasku nebo neprovedl. Případně jde pomocí přepínače nastavit, aby vám ukázal div i té změny, která se stala. Třeba v souboru, pokud se něco změnilo, tak vidíte div velmi obdobný tomu, jako třeba je prostě normální div v Gitu a podobně. Já jsem tady třeba měl zrovna ukázku, kdy pomocí Ansible mám naklonovaný nějaký repozitář s nějakým pluginem do shellu a v momentě, kdy Ansible zjistí, že by vlastně měl pullnout ten repozitář, tak já tam vidím ty změny, ke kterým v tom repozitáři dojde. I vypsané. Je tam možnost debugovací hlášky, což je případ třeba tady. Nebo tady je taková lepší další, kde je možné si vypsat nějaký konkrétní třeba strukturu nebo nějakou návratovou hodnotu nebo výsledek těch předchozích tasků nebo seznam proměných a tak podobně. Já doufám, že tady neříkám úplně největší nesmysl, protože, jak jsem říkal, nemám úplně zkušenost třeba s Pythonem a podobně. Jako něco v Pythonu napíšu, ale já mám zkušenost s nějakými zvyklostmi, takže kdybych mluvil úplně z cesty, tak mě klidně hnedka opravte a za to budu rád, že si něco dozvím. Ještě bych chtěl říct, kolem přechodu z Workstation na Serverblu vlastně udělat tady ten svůj repozitář s tou konfigurací. Já už jsem dlouho uvažoval o tom, že bych Serverblu používal a jedna z mých motivací byla i to, že vlastně potřebuji přenést své nastavení z jednoho počítače na druhý nebo z jedné instalace na druhou. A Serverblu je docela velký rozdíl. Když bych to chtěl mít někde jako uložené, abych se mohl případně vracet zpátky a tak dále. Zároveň, ale ta odlišnost Serverblu znamená, že já ten kód, který jsem měl napsaný, nebo tu konfiguraci, kterou jsem měl napsanou, jsem nemohl jen tak vzít a pustit na Serverblu. Já jsem to zkoušel samozřejmě, abych věděl, kde se to zastaví, a zastavilo se to velmi rychle. To největší specifikum Serverblu je, jak tady bylo řečeno, že je to neměnný systém. To znamená, nedoporučuje se, a ono se tomu i trošku brání, a tou nepohodlností instalovat do toho systému přímo nějaké další balíčky, než které už tam jsou. V Serverblu nenajdete příkaz YAML, nenajdete tam DNF, nenajdete tam apt, z takového. Co tam najdete je RPM OS 3, které je pomalé, trvá, z mojí zkušenosti občas padá, nebo náhodně vám říká, že teď zrovna nic nainstaluje, protože teď probíhá nějaká transakce nebo jiná údržba, kterou prostě nemůžete dohledat, prostě najednou se to rozhodl něco dělat a teď zrovna třeba Chrome Software se rozhodl něco tam připravit pro vás a teď zrovna to jako prostě nepůjde. Takže obecně dopředu říkám, pokud chcete používat někdy Serverblu, tak myslete na to, že tam nebudete chtět instalovat balíčky. A na to já jsem se připravil. Připravil jsem se na to v září, když jsem zároveň měl počítač, tak jsem se rozhodl, že vyměním Workstation za Serverblu a že když budu mít všechno, opravdu všechno v těch jamlech, vlastně jako kód, tak ten přechod pro mě bude mnohem jednodušší. A nakonec to opravdu bylo jednoduché, je tam jenom pár nějakých drobností, co se týče pořád instalace pár balíčků, které v tom systému potřebuju. První věc byla, že jsem potřeboval dostat všechny aplikace, které jsem měl na Workstation, do Flatpaku, najít jejich Flatpaky, případně najít způsob, jak je instalovat, ne z repozitářů, ale třeba rozbalem nějakého archivu nebo instalací sestavím se zdrojových kódů, abych to neměl přímo v tom systému. Druhá možná nejtěžší věc bylo development prostředí, protože i na svém osobním počítači občas něco potřebuji nějaký kód napsat.
potřebuji Node.js, Rust a podobné věci, které nechci zase na serveru, nechci instalovat do toho systému. A tady není řešením Flatpak, tady řešením je Toolbox, nebo vlastně i se dá říct Podman, on Toolbox se v něm používá, kontejnery, Podman pod tím, pod sebou. Já jsem potřeboval i na svém workstation nejdřív přemigrovat to prostředí do Toolboxu. A když už jsem v tom byl, tak jsem přidělal ten zmiňovaný makefile, přepsal jsem různě kód, aby to například, aby do toho Toolboxu dostal stejný shell, stejně vypadající shell, jako mám na tom notebooku jako takové a podobně. Zabralo mi to asi týden práce, nebudu zmiňovat úplně všechny detaily a věci, co jsem musel udělat. Každopádně ta největší změna nutná byla právě, co týkalo Toolboxu a Podmana, kdy původně jsem si myslel, že do toho Podmana se budou nějaký těch kontejnerů se budou muset připojit přes nějaké SSHčko a podobně. Našel jsem nějaký konektor, aby se Ansible uměl připojit do Podmanu, do kontejneru v Podmanu, který mi vůbec nefungoval. Nakonec jsem zjistil, že stačí jenom instalovat, aktualizovat server blue na aktuální verzi, kde už byl Podman, s kterým to fungovalo. Řeknu vám teďka přesně, proč vlastně se mi server blue nechtělo aktualizovat samo. Musel jsem to donutit. Ale v tu chvíli vlastně všechno fungovalo úplně krásně a celý ten problém, který jsem řešil asi celý den, se zredukoval na jeden řádek v tom Ansible, kdy jsem tam napsal jenom, že chci, aby se to připojilo do Podmana a ne na localhost. A moje ponaučí z tady toho cíl cvičení je, že jsem se doufám trošku a naučil Ansible, co jsem chtěl, nebo aspoň pochopil, k čemu se dá použít. A další poučení je, že všechen ten kód v tom Ansible, který jsem napsal, je čistě můj osobní a nikomu z vás nedoporučuji ho používat tak, jak je. Pokud chcete třeba na virtuálce si nainstalovat Fedoru a spustit to tam a podívat se mi vlastně do počítače, protože potom co to všechno proběhne, uvidíte, jak vypadá můj počítač, co mám kde nastaveno, tak prosím, můžete, ale rozhodně to nepouštějte proti svému počítači, který dennodenně používáte, protože všechno si to prostě přepíše a nebudete mít potom cestu zpátky, pokud nevíte, jak to nastavené bylo sami. A co se týče psaní toho kódu, moje zkušenost je taková, že je asi nejlepší, když spravujete svůj osobní počítač, si to nejdřív vyzkoušet to nastavení nebo tu změnu provést přes terminál. V tom momentě, kdy to dokážete udělat přes terminál, tak udělat to v Ansible je velmi jednoduché. A zároveň ta otočka s tím Ansiblem přece jenom není úplně nejrychlejší, ono to chvíli trvá. A když tam máte těch tasků kolem stovky, tak než proběhnou všechny a dostane se to k tomu vašemu, a vy jste se podívali, jak to dopadlo. A prostě to není úplně příjemné, takže co jsem já dělal, jak jsem většinu toho kódu si napsal, té konfigurace bylo, že nejdřív jsem tu změnu provedl v terminálu a až pak jsem si ji zanesl do Ansible. A co se pak týče, kdybyste chtěli postupovat jako já, to znamená nejdřív si takovým způsobem zachovat konfiguraci pro svůj workstation a potom přejít na server blue, tak doporučuji začít se k workstationu chovat jako k server blue, to znamená začít tam používat flatpaky a začít tam používat toolbox a identifikovat všechny balíčky, které máte doinstalované nad výchozí instalaci Fedory a právě je přemigrovat do jednoho z těch dvou míst. A až potom zkoušet server blue. Já vám děkuji za pozornost a
Pokud jsou teďka nějaké dotazy, já rychle projedu očima chat. A případně, jestli se chcete ten na něco zeptat, tak teď je ten pravý okamžik. Já myslím, že otázek tam tolik nebylo, probíhala diskuze. Asi jediná taková otázka byla, jestli není Ansible příliš výrazný overkill na to, na podobnou operaci, jestli neznáš nějakou alternativu a Ondřej Michal k tomu dodává, jestli je nutné kvůli takové konfiguraci instalovat celý Ansible, což ve Fedoře dělá 100 MB jako balíček. Jasně. Pro takovouhle věc, v momentě, kdy se rozhodneš používat Ansible, u mě to rozhodnutí bylo částečně ovlivněno tím, že jsem ho chtěl vyzkoušet a tohle byl takový use case, kdy jsem ho mohl vyzkoušet. Tak ano, je potřeba ten Ansible nějakým způsobem nainstalovat. Já v případě ještě při přechodu na Ansible jsem udělal to, že ho neinstaluju do systému jako balíček, ale používám k tomu pip a používám Ansible nainstalovaný z pipu, protože Python už v server blue je, takže nemusím instalovat nic do systému. Ale to místo na disku, to samozřejmě zabere úplně stejně, možná ještě víc nejspíš. Takže jo, může to být z určitýho pohledu overkill. A nějaká teda alternativa, kromě teda .files, tě napadla, nebo se s ní setkal ještě? Úplně první, ale to byla čistě jenom myšlenka, to jsem neskoušel, bylo použít ten Puppet, se kterým jsem se setkal v práci, ale tam nevím, jaká je náročnost, pravděpodobně velmi podobná, ale nemám rád syntaxi Puppetu, a nepřišlo mi úplně, nechtěl jsem prostě se tak mordovat se svým osobním strojem a řešit prostě v Puppetu, kde dát šipku, nedát šipku a tak dál. Osobně nenapadá mě teďka nějaké alternativní řešení, kromě Ansible, které bych použil. Tady je určitě něco, a my jsme se o tom tady v chatu bavili, zatímco si mluvili, že to je něco, vlastně je to určitá oblast, kde ten Linuxový desktop je pozadu, o co se týče nějaký, řekněme, online účty, a nemusí jít nutně o online účty, jde právě o určitou synchronizaci toho stavu mezi těmi zařízeními, jo, to znamená, je to asi oblast, na kterou by se ta komunita mohla zaměřit a bylo by to určitě velmi zajímavé. GNOME má projekty, které se tímhle s tím zaměřují, existuje Fleet Commander. Vůbec netočím, v jakém je současný chvíle stavu. Viděl jsem demo, kdy nastavili tapetu na tom cíleném stroji právě přes ten dconf, který si ty ukazoval v těch svých příkladech. Je to určitě oblast, která by stála za to, ale není tady asi velká poptávka po tom, takže nikomu vlastně za to nestojí. Prostě nestojí to za to nikomu do toho investovat tolik času, abychom vyvinuli a udělali to řešení natolik stabilní. A podle mě to není ani v možnostech GNOME Foundation jako takové. Musela by to být nějaká externí síla, jako u všeho, co si neuděláme, to není. A Ondřej Michal, ten sleduje opravdu všechno interní info, píše, že Christian Hergert z GNOME, nebo s GNOME má základ projektu pro synchronizaci, ale ten se věnuje dalším 10 projektům. Těch řešení je určitě hodně. Homedir na síti určitě funguje, nicméně pak jsou tam prostě nějaký důsledky, že jo. Existuje systém dehomed projekt, přesně tak, který tohleto řeší. Ale prostě pak člověk řeší, co se suspendem, prostě probouzením, co nějaké a tak dál. Ale je to určitě dobrá diskuze, ale asi na jindy. Michale, díky moc. Homebiru ještě na síti, to samozřejmě pro něco by bylo řešení, ale jak jsem zmiňoval, jedna věc je mít zálohovaný nějakým způsobem home a druhá věc je mít to všechno ostatní v tom systému. A já k tomu zálohování přistupuji, takže potřebuji vlastně vědět,
mít ujasnit si, co zálohuju a proč. Jedna věc je, že já si třeba zálohu data na externí disk, abych, kdybych něco si smazal, přišel ransomware a podobně, abych mohl získat zpátky. A druhá věc je, pak ta konfigurace, kterou nechci třeba mít. Nechci mít jednu zálohu, abych potom se musel přehrabávat v milionech souborů a hledat, kde vlastně toto bylo nastaveno. To byla taky jedna z věcí, kterou jsem chtěl udělat, mít všechno řekněme, v tom Ansible jako to místo jediné a neřešit ty všechny soubory kolem. Pokud se nějaká aplikace vyrobí konfigurační soubor někde stranou, například Firefox, já nevím, na to, jaké ikony mám na leště, to mě vlastně ani to netrápí a to vůbec nikde jako ukládat nepotřebuju. Co je pak třeba ale zase trápí, je nastavení toho zálohovacího nástroje, aby kdykoliv připojím ten disk k počítači, aby se mi začaly zálohovat ty data, dokumenty, obrázky, hudba a tak dál. Takže jsem se to rozhodl takhle jako rozdělit zvlášť data a zvlášť nastavení toho systému. To určitě dává smysl, no. Ta hledání toho one source, nebo toho jednoho zdroje té absolutní pravdy je asi téma, kterým se zabývají všechny softwarové týmy, že chtějí mít tu ultimátní pravdu na jednom místě a ne vždy se to tak úplně daří. Ještě tady Jiří Konečný píše za mě zatím nejlepší RCM, ale právě jenom na .files. A to si myslím, že je vlastně velký problém, protože právě GNOME používá dconf a ukládá vlastně do nějakých, řekněme, binárních repozitářů, tak tam bohužel to prostě neřeší tenhle problém, no. Jan něco napíše, počkáme. Každopádně asi můžeš odpovědět případně. Těch řešení nebo nástrojů pro zprávu .files je víc, není jenom RCM, jejich několik, já se teďka nespomenu názvy, ale vlastně jejich bonus je akorát v tom, že vám přináší nějaký systém, jak těm .files přistupovat a jak to ovládat. Ale neřeší, vlastně jakoby nepřidá to žádnou, řekněme, funkcionalitu nebo schopnost navíc. Jan doporučuje přechod na NixOS. Můžeme, třeba se někdy setkáme na release party NixOS Workstation, NixOS, pardon. Určitě, jsou to zajímavé koncepty. Každopádně asi bych to zase uzavřel, tu diskuzi tady. Michale, díky moc, já teda jsem opravdu vděčný, že v tom náročném čase, který teď prožíváš, takže jsi na nás udělal čas, protože tady je prostě opravdu vidět, že jsi skalní fanoušek. A opravdu jsme moc vděční a budeme se těšit za půl roku, že se zase uslyšíme nebo uvidíme na dalším vydání. Díky za pozvání. Ahoj. Tak, Ondřej Michal se připraví. Máme za sebou 2/3 naší release party pořádané k vydání Fedora 35. Slyšeli jsme o tom, co vůbec je nového ve Fedora Workstation, to nám mluvil Jiří Eichmann. Teď jsme od Michala Stankého se dozvěděli něco o Ansible a jak on spravuje svůj počítač, jak ukládá konfiguraci. Ondřej Michal nás konečně trochu pobaví nějakým méně takovým uvolněnějším tématem, snad, protože nám poví Silverblue a jak je možné vůbec na něm hrát hry. Tak třeba se dozvíme, že to vlastně není možné, ale to už necháme na něm. A až si vezme prezentéra a zapne si sdílení. Ahoj, už bys měl slyšet. Ahoj, dal bych asi nejdříve pauzu, 5 minut. Jo, pauzu. 6. Zase pardon. 17.00 začínáme. Takže jo, pauza.